Takže čus lidi, já vás vítám na jedné mapce. Jak jste si mohli všimnout, to není můj single player. Je to adventure mapka. Já se vám chci omluvit, že neznám název, protože stáhnul jsem ji na úložtu. Ano, na úložtu, a tam mám napsáno Adventure Map CZ. Dobrý. Sakra! No, že se takový velký výbuch to nebylo. No a ani neznám úkoly, protože to nebyly někde napsané, doufám, že bude mít napsané někde tady. Takže dobrodružství může začít. Pravidla. Neníčit bloky, hrát na normál a užít si hru. Tak na normál jsme. Tak já jdem si užít hru. Co tak mám tady dělat? Na sebe hodím brnko. Tak. A co máme dělat? Třeba pokud tam ten druhý kopec. Tam nic není. Oh! Co to asi může být za domeček? Se tam okamžitě poběžíme podívat. Já jsem asi stejně napět asi jako vy. No, co? Sakra, blbý lajky. Já za lidi se vám omlouvám. Zkoušel jsem to v tom nastavovat, zkoušel jsem to nastavovat. Vyhlíďte mi. Jo. Dobré. Co je to tady? Už dírky s lávou. Cože? Takže tudy máme jít, dobře. Jdem ho. Ano. Jdeme dovnitř. Flint steel, what? Wow. Opatrně. Aha, už to asi chápu. Na druhé straně bude flint. No, mám to udělat jako to děvští od péři, že to mám vybrat. Ale ne, já se to postihnu, protože už to je. No to si ze mě děláte srandu, ne? No, tak příště mě jako to nějak většina hospodérů, vybereme to. Jako to zase jdu. Jak doufám, že se vám tato adventure mapa bude líbit. Já už zkouknu čas do pekení hry, nevím, kolik jsem začal nahrávat. No tak ještě necháme 9 minutek, no.
nic takového. No já tady zase zdechnu znova, to není možný. Flint and Steel, tak necháme tady šípy. Takhle tak a půl. Jo. Nachálkujeme se. Tak se řadíme si inventor, na sebe nahážem. A vrátíme a půjdeme dál. Až mi to nebude čekat nic zrát. Oh dear. Ender. Nether portál. Okay. Ale protože já počkáme, než se dobijou životy. No, co bych vám zatím řekl. No, jak dělám tu single player let's play sérii, tak mám v plánu ukončit to a uděláme druhou sérii. No. Oh. Fuck. Do prčic! A jsem teda nepochopil, protože jsem tam měl ten deep point. Opravdu jsem to nepochopil. Tu mapu jsem nikdy předtím nehrál. Takže nevím, z čeho tam mohl být ten deep point. Asi nějaký bůh. No, opravdu nevím, a já jdu vymazat. Já už jsem dlouho Minecraft, jako tuhle mapku nepoužil v Minecraftu. Tak už jsem si nepamatoval, jak se to maže. Co si děláš, Kristo, mnoho. Dandy! Jo, jinak jsem si dneska vytvořil tu stránku na Facebooku, tak si mě tam můžete přidat. To odkaz bude v popisku videjka. No, tak. Co? Skeleton ne. Jinak to mám zase 7 odběratelů, po té informačce mi klesly 2, ale už mám zase zpátky. To jsem šťastný, rozhodl jsem se, žádných 10 odběratelů nepotřebuju. Takže... Že mi bude stačit. Že prostě budu zatáčet a oni přijdou sami. No... Do prkený ohrady, už jsem byl tam. To je hrozný tohle. No, za 4 minuty budeme končit. Tak doufám, že se aspoň za tu dobu dostaneme na druhou stranu. No. Já jinak vadí mě to, že musím dělat jen takhle krátký videjka, ale rozhodl jsem se tak, že si tu dohodu s YouTubem neudělám, dokud budu minimálně 1000 odběratel. Udělám to, jako to dělají všichni odběratele, protože pokud nebude 1000, tak nic. No, pochybuju, že budu mít 1000 odběratel. Já si myslím, že nemám šanci získat tolik odběratel. Když já tak už dlouho točím, tam mám 7 odběratel. No ale člověk nikdy neví, ale to je jedno, já rychle fičím.
Teďka se modlete teda, abych to uskákal. No, 3 minutky. Pojď, odlaguj se. FPS-ko se valíklý, tak. Šup. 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 Já jsem tu rozhodil. Šup. Jsem tady. Takže jo, promiňte, že jsem se... No, v této místnosti by se měli najít čestku s vozíkem. Doufám, že tady něco takového bude. Ano. No, já si taky myslím, že by se to dělat nemělo, ale... Mně je jedno. Jsem šťastný, že jsem se... máme. Vozík náš. No, co dál? Jo, tady už to vidí. Very good. Hop. Já si kouknu na čas. 2 minutky, to ještě něco stíháme. Šup a jedem. No ne! Ne! Kristova ráno! 2 věci, co jsem nechtěl, aby se mi staly. První, že jsem se obrátil. A druhá, jsem nepřátel Pigmana. Ale přijeli jsme ho, že to je dobrá věc. Kam to vede, tyhle? Modlím se, to vedlo někde. O, k dalšímu Pigmanovi to vede. Jasný, další 2 Pigmeni. Si se mi děláte srandu asi, ne? To doběhnu. No, mě to štvát. Tak já tam doběhnu. A tam doběhnu a se s váma rozloučím. Protože už fakt na to nemám nervy. Jestli vůbec tam doběhnu, se na to podívám. Tady všechno je za ty prevíty. Pojď. Jako mluvám se, že jsem teďka ticho, já se na to soustředím. No kurva, do prdele. Já se vám omlouvám. A uděláme si takovou menší zděnu, tady si vám postel sebou, protože já fakt už na tohle nemám nervy. Vyspíme se a dneska se tady s vámi rozloučím, takže čus lidi.